Ty vole, nějak to nejde, vole. Je tam tma. No nějak to musí jít, ty voši. No, tak do toho jebni. Ty vole, co mám dělat, vole? www. Ale tohle je www, to je hotový, vole. Tak zmáčkni internet. Ale tohle je, ty vole, to je vyřešený. Vy na tom svazu jste fakt jak jelita. Vole. Jasně. Ty vole, já jsem ještě ožralej, já nevím, co mám dělat, vole. Tady se taky nedá zaparkovat u vás, vole. Tady je těch cuplíků moc. Jirko, Jirko. Jiříku. Ty vole, ten je ještě jak čep. Vole, ten neví o světě. Jo, no nic, nebudem ho budit, vole. Pořešíme to sami, vole. Tak to je strašně složitý, vole. Delete. Ale dělejte, to je pro vás, dělejte, vole. Jaký hovno děláte, vole? No. Králo, co zmáčknu. Enter. No, to můžu, no. Ale počkej, jedním jebem to smážeš. Bacha na to, ať to nesmázneš. Bacha. No, to musíme odstartovat ty stránky. Všichni pak budou pískat, že na tom rdáme, vole. Tak to zmáčknu. Hm. Hele, je to tam.